dnešním videu se vloupu jednomu z nejlepších Fortnite hráčů u nás v Česku na účet a budu tam trolit lidi. Jo, nebo fanoušky, nevím kohokoliv, ale prostě různý lidi. Každopádně ještě předem dejte like a drsnečkem, pokud byste se mnou nebo s nějakým dalšíma Fortnite tvůrcem, jako je právě Mayfin, chtěli být na letních táborech, tak doporučuji stránku coolkidcamp.eu, na kterých budu já a spoustu dalších hostů. Budu já konkrétně na Fortnite táboře, bude tam i Skyler, takže určitě pokud by vás zajímalo víc, tak dole v popisu máte odkaz, běžte tam podívat a třeba se tam potkáme společně. Teď už pojďme na video. OK, hoši, už jsem v lobíčku a gaming po 1-1-1. Fake Mayfin, nevadí. Fake Mayfin? Tak pojď, Bejku, jdeme. Fakeovýho Mayfina ti ukážu, ty blázno. To má dítě. Ty by mi dal, OK, nevadí. Kamu, jak ty jsi mohl vyhrát ten skin? Však jsi nejlepší. Ne. Kamu, ty jak mi říkáš, že jsem nejhorší, přitom ho ničím. Jsi nejhorší, ani navík nemáš. Fuj. Noob. Noob. Easy. Tak bylo ďaleko, ne? Tak bylo ďaleko, on mi pumpa. Já o ty stále neviem. Kam ja neviem, čo to sú za ľudí, že vyhral ten skin, keď Boyd z neviem hrať. Som lepší než ty. A v čom, prosím teba? Ve všetkom, bro. Pozri sa, ako ťa ničím. Je to fantázia. Oh yeah! Pôjde 1v1, bro. Zničím ťa. Týpek si začal použít TikToky prostě. Týpek si začal použít TikToky doslova. A odpojil se, chápeš to? Nevadí, take deal, to hej třeba. Ne, počkej, já chci pohrát s tím. Play, select. Doufám, že to udělal za ním, kámo. Já ho seřvu. Na, už tam není. Oh, on se přijal. Let's go, gaming boy, pojď. Let's go, jsem s tím lovíčku. Pome jedna versus jedna, jak jsi taky dobrý. Za poje jsme hrali, za druhé zničil jsem tě, za no, tětě. No, ne, bro, nehovor mi takto, já jsem tě zničil, poslal jsem tě do lobby. Ale to je náš úplně hlas, jak moru buba, písám. Ale ty máš úplně hlas jak mrbuba. Nemám ten hlas jak mrbuba, bro, nemám. Či to čistá fantázia. No však pojď začal normálně, je? Tam fakt, že tě malo nezhoutla, fuj. Co ty? Dobrý, tak ten týpek nechce jít na vedničku. Je prostě podělaný ze mě. Jdeme ještě jednu někoho zničím, kámo. Musím někoho zničit, prostě proto takhle to nemůže skončit. Mayfin by porazil každýho šik. Ale máme tady někoho. Best Tukin. Týpek si myslí, že jde s Mayfinem. Tak pojď. Death, let's go. Na pickax. Let's go, bro. Máš rád Mayfina? Sleduješ mě? Jo, připomínáš někoho hlas. Někoho hlas. Mayfin, dělám ti, myslím si, že dobrou vizitku. GG, tak jsem někam. Bum. Bum. Tak jo, je na čase zahrát Dodovu One Shot Tilty Mapu. Tak schválně, jestli najdeme nějakého Čecha, který bude Mayfina znát a bude ho chtít například vyzvat na 1v1. Je tady někdo Čech? Jo, čau, zbyl. Bro, to nebylo Champions, to byl Čech, jakože Čech. Já jsem Čech, čau. Znáš Mayfina? Mayfin. No. Ty byla jsem nejlepší v jedna vejnička. Ale můžu dát follow. Koukni se na mě, na TikTok. Jo, okej. Okay. Napiš si Mayfin, to jsem já. Chceš jedna jedna, bys zkoušel proti nejlepšímu hráči zahrát? Zkusím. Tak jo, přijme Morčátko je nej. Legenda Morče, let's go. Pozvu ho na 1v1, kámo. Legenda Morče očividně nezná Mayfina a já bych mu měl ukázat, jak Mayfin hraje, takže vydržte. Já vám ukážu nejlepší herní výkon na světě, 100%. Čau. Čus, čus. Vidíš ten skin? Ten jsem vyhrál v turnaji, protože jsem fakt dobrý. Jo, vidím. Jak dlouho hraješ Fortnite? Tuto season a dvojku. Aha. Takže jsem mrtvý, podle mě. Což ty nováček, hustý, on hraje jenom 2 měsíce třeba. To je frér. A máš Battle Pass, nebo ne? Nemáš nějaký nope. Skin? Ani žádný skin nemáš? Nemám žádný skin. Tak víš, tak počkej, tak dáme jedna v jedničku. A když mě porazíš, tak ti napíšu na Instagram a dám ti V-Bucksy, OK? Nemám nic. Aha. TikTok. OK. Chudák. Tak to ani nemůže ani flexit, kámo, a mu to ještě seká. A zase, spadl jsem. Ne! Let's go. Do vlak velký. Ty dáme ještě jednu.
Oh, OK, yes. Jsi dobrý. Tak víš co, takhle máš u mě V-Bucksy. Dám ti 1000 V-Bucksy, OK? OK. Tak jo, jdu mu koupit V-Bucksy, jo? Kdyby bych mu mohl darovat i jeho první win. A ty si už máš nějakou výhru? Už si dal nějaký win? Jednu. Za co dobu, co hraješ, máš jeden win, jo? Tak jo, můžu ti nadiktovat ten kód? Jo, jo. Už to mám. Dobrý, dík. 5 minutes later. Yeah. Už máš battle pass, jo? Nice. Díky. Za málo, za nic. Jsem dua? Jo. Díky, jestli jste se mnou zahrát dua, let's go, to je úplně dostomilý. Kámo, mě úplně z tohohle feelu starý Fortnite. Já prostě miloval kámo ve starém Fortnite někoho překvapovat, nebo dělat takové věci. Tak jo, kam páme? Na jaký medailon. OK, tak jo. Ty vado, hoši, to je něco. Hrát s borcem, který prostě ještě před chvílí byl pro mě random, potom jsem mu koupil battle pass a teďka jsme prostě kámoši. Ne, ne, šokuj. Do prčic, zase šokuj. Unlucky. Yeah, to si zapo... Ty vole, hezky. Nevím, co našel, ale něco našel. Tak toto byl lucky, jak nevím čo. Yeah. Jo, no tak to je NPCčko. Jo. To je NPC, super. Yeah. Ty má úplně radost, Sir, to je nice, kámo. Tahle sezona není zase špatná. Myslím, že hraje na ten nejhorší skin ze všech, kámo. To je nejhorší skin, já přiznám, že jsem horší skin neviděl dlouho. Můžu mít do Voltu, jestli chceš pro auto, jezdíš rád autem nebo ne? Nebo nehraješ auta? Auto! Jupi. OK. Ta nejotravnější věc, co existuje. Tak bereme auto. Budeš řídit? Minule to nedopadlo dobré, ale zkusím. To zvládneš, věřím ti. Minule jsem vybural všechny auta, protože jsem měl tři medailony a vybural jsem všechny tři medailony. Hezky noklej. Jo. Co jsem vybral? Já hodím shockwave, já hodím shockwave. A je to, a můžeme jet. Tam dáme týbek, vidíš? Ne. Ale to je jedna. Už jsem ho přijel. Vlastně zvládáme s ním dobrý, tyjo, hoši. Jako zatím vypadá to, že ho i dotáhnu na tu víru. 25? No, nechám. Yes. Nice. Wow. Ještě? Aha. Tak jsou tu viacery, už jsou tu viacery. To je bot, ne? Dobře, ty. Tady nestřílej, tady jde na levo. I? Dáš to? No, vyzerá, že ne, ale... Malou, malou, ne, on je malou, ježiš, sorry. To dobře. Aha. Sorry, nevadí. Tak jo, tak zatím čau. A když tak si zahrajeme zase. Čau. Vím, jsme to se nedali, ale tohle je asi úplně všechno pro tohle video. To video bylo super, já jsem se ho hrozně užil, tady jsem klučem byl hrozný frajer, takže snad třeba někdy si s ním zase zahraju. Doufám, byl fakt příjemný a byl hrozně fajn. Takže tohle je všechno, hoši, já děkuji za zdívnutí. Mějte se pěkně a Mayfinovi asi neříkejte, že jsem se mu potají loupal na účet. Jo, nechte ho v tom, že jsem, že zase tam nebyl. To je lepší.